Řekněte mi, že jste na dietě a já vám ukážu tuhle kachnu. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u další klasické recenze na kanále Jdeme žrát. Dneska jsem dostal úplně nehoráznou chuť na dobrou svíčkovou, protože dobrou svíčkovou jsem pořádně dlouho neměl a vzpomněl jsem si na jeden typ od diváka, který mě hodně zaujal a řekl jsem si, že někdy tu restauraci musím natočit. Ten podnik se jmenuje Karlínská pivnice a jak jste asi podle názvu pochopili, tak se nachází v pražském Karlíně a zaměřuje se ryze na českou klasiku. Mají tam svíčkovou, mají tam řízek, smažený sýr, prostě všechno, co miluju a co miluje spousta z vás, takže jsem si tam hromadu jídla dneska i objednal. Co se týče dovozu k nám, tak přes dovozovou službu si na něj říkají maximálně 50 minut a účtují si za něj 89 korun. Za objednávku jsem tam utratil skoro 1400 korun, tak upřímně doufám, že si alespoň trošku pochutnáme. Vy si určitě taky skočte pro něco dobrého k jídlu, hoďte like na tohle video, pokud se vám bude líbit a užijte si ho spolu se mnou. Tak jídlo máme tady a i přesto, že jsem dneska objednával opravdu hodně pozdě, tak musím pochválit tu restauraci, že to všechno stihla připravit a ještě jí přivést za krásných 40 minut. To je fakt velká paráda. Pojďme se podívat, co mi přivezli. Mám tady dvě velké tašky plné jídla, hromadu ubrousku, to už rovnou chválím. Tady máme dezertík, ten si odložíme. Zajímavý skoro dortový krabičky. Další věc, kterou jednoznačně asi můžu pochválit, takže to zabalili skutečně profesionálně. My tady máme kachnu s knedlíkama a oni nám vlastně i knedlíky zabalili zvlášť, i omáčku, i zelí, takže nic se nerozmočilo a my to budeme mít v tom nejlepším stavu, co to jde přes dovoz. Pojďme rychle začít ochutnávat. Ještě předtím, než se vrhneme na polévku, tak bych s dovolením začal se smaženým sýrem, protože ten by každou tu chvíli doslova trpěl tady. Tohle je, přátelé, jich smažená gouda 150 gramů za 265 korun s hranolkami a tatarkou. Tohle i na první pohled vypadá naprosto famózně a už jenom to, že máme v ceně i tu tatarku, tak říká hodně. Jenom pro vaše info si rychle změříme teplotu a ten sýr má na povrchu 55 stupňů. Pojďme na hmotnost, tatarka má 63 gramů a tohle 477. A já bych s dovolením asi vzal nejdřív ty hranolky, ty už jsou, jak vidíte, trošku změklý přes ten rychlej dovoz, ale přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jde ochutnat. Jakože ten sýr, jak vypadá luxusně, tak na ty hranolky jsem se taky těšil, ale za prvý jsou úplně měkký, jakože tady to vidíte. Za druhý nejsou snad absolutně vůbec osolený, což je věc, která mě překvapuje úplně nejvíc. No nicméně ale, ochutnáme to s tatarkou, třeba to trošku vylepší, pokud je domácí. Voní jako domácí, voní jako výborná domácí. Tak to takhle napíchneme, ty naše měkký hranolky a pěkně to v tom vymácháme. OK. Tohle, přátelé, je výborná tatarka. Tak výborná, že si do ní můžete namočit cokoliv a stejně vám to bude chutnat. Takže dobře, ty hranolky jim odpouštím, řekněme. Nicméně, já jsem úplně nejvíc zvědavý na ten sýr, protože... Počkejte, já udělám malý ASMR. Snad to bylo slyšet, každopádně pojďme si kousek toho sýra ukrojit. Ještě se táhne trošičku, takže paráda a ochutnáme. Kamarádi, tohle je tak výborný poctivý smažák, že z něj mám opravdu velkou radost. Snad jenom jediná věc ho dokáže vylepšit, to je ta jejich tatarka. Božské to jídlo. Já vím, že spousta lidí nechápe a nerespektuje smažený sýr z restaurací, hlavně přes dovoz, ale říkám vám, tohle je doslova příklad toho, jak dobrý může být smažák i přes ten dovoz. To je hrozná mňamka. Trošku víc pošéfovat hranolky a tohle jídlo by bylo naprosto dokonalý. Nicméně, ale kdybych tohle jídlo měl ohodnotit bodově, tak je to skoro perfektních 9,5 bodů z 10 a skutečně výborný, poctivý a chutný smažák, který si maximálně užívám, navíc s tou jejich výbornou tatarkou.
No a po takhle famózním začátku se můžeme konečně vrhnout i na tu polévku. Oni tomu říkají kyselice zahuštěná chlebem, stojí to 99 korun, což je docela dost na polévku. Na druhou stranu není to úplně ta nejlevnější restaurace, je to takový spíš hospodský pražský průměr, asi u těch lepších hospod. Houby, brambor, zelí, klobása tady píšou. Pokud vás zajímá velikost porce, tak je to pěkných 351 gramů a pojďme se na to podívat trošičku blíž. Je to... Tohle je svíčková. Počkej, to jsme si něco spletli. Jo, tak na tohle zapomeňte, málem jsme vypili jejich svíčkovou omáčku. Máme se ale na co těšit, nicméně ještě je brzo, protože tohle musíme uzavřít. Tohle není polévka, tohle je výpek od kachny. Tohle je zelí od kachny, takže ačkoliv je takhle chválím, tak ono to vypadá, že nám přece jenom zapomněli na polévku za stovečku. Ach jo, i to se může stát. Každopádně pro vaši představu nějak takhle to mělo vypadat, bohužel. Máme asi smůlu trošku. No je to škoda, co vám budu povídat. Těšil jsem se na tu polévku. Pojďme hold na další jídlo. A tohleto by měl být jejich smažený kuřecí řízek 200 gramový za 259 korun s bramborovým salátem a citrónem. Řízek teda vypadá pěkně vysmaženě. Když si to zvážíme, tak zjistíme, že to má úctyhodných 583 gramů. Tady můžeme zase malý ASMR. Ano, je to pěkně křupavý. Já bych s dovolením nejdřív ochutnal ten salát, protože ten nevypadá vůbec špatně, ani nechutná špatně. Brambory, mrkev, hrášek, kyselý okurky, fakt jako výborný poctivý domácí bramborový salát. Jo, už skoro ani nejsem naštvaný, že nám zapomněli na tu polévku. U těch řízečků, když se podíváme, tak my tady máme tři a ten první je úplně jako maximálně tenoučkej. Tady když se podíváte, tak schválně, jestli nebude úplně vysušený tím pádem. Pojďme to ochutnat. Upřímně, po prvním kousnutí asi bohužel musím konstatovat, že ten řízek je trochu spálený. Protože sice je příjemně křupavý, nicméně už to opravdu chutná po spálenině. Což je opravdu škoda, protože by byl výborný. Úplně to chutná jak do černá spálený toasty. Jako takhle, abyste to pochopili, ono to není úplně hrozný, jo? Hlavně když to sníte se salátem, tak se to naprosto dá, ono to tu spálenou chuti trošku zamaskuje. Ale po tom smažáku jsem si těšil na opravdu krásný řízek. A on by to i byl krásný řízek, kdyby se o minutku dřív vyndal. Jak říkám, ale i v tomhle stavu je to docela chutný jídlo, ten salát je výborný. A kdybych tady tomu měl dát co nejobjektivnější známku, podle toho, jak mi to chutná, tak i na tu osmičku by to pořád asi mělo. Ale tady se doslova vsadím, že prostě dneska měli trošku smůlu. No dobrá, já si myslím, že se konečně můžeme vrhnout na tu naší polévkovou svíčkovou. Protože tohle to zvlášť, jak je připravený, tak je jich hovězí svíčková na smetaně 180 gramů za 265 korun. S houskovým knedlíkem tady píšou. My jsme dostali vlastně variaci, jestli se dívám správně, což je příjemný překvapení. Ta pevná část i s krabičkou má 452 gramů a omáčka 347, tak tohle je krása. No a já asi s dovolením tu omáčku tady sem vyleju, ježišmarja. Tak tohle je snad první restaurace, ve který můžu říct, že nešetří omáčkou u svíčkový. Se to tam úplně utopilo. Já bych nejdřív asi ochutnal s dovolením to maso. Fakt jsem nečekal, že toho bude tolik, ale okej, řekl jsem si o to. Viděli jste, jak se to úplně samo oddělilo? Pojďme to ochutnat. Kamarádi, tohle bylo tak jemný, tak dobrý, že normálně to musím ještě zopakovat. Ale maso úplně perfektní. Já tady rovnou asi, když už máme utopený knedlík, tak si kousek ukrojím a ochutnám jenom tu omáčku. Tady před hodnocením musím ještě trošku přemýšlet a dát si ještě jedno sousto minimálně. Protože když jsem tu omáčku ochutnal poprvé, tak se mi zdálo, že je tam taková trošičku hořká chuť něčeho připáleného. Ale po druhým, třetím a každým dalším soustu jsem si buď zvyk, anebo mi to prostě sedlo, ta celková chuť. A teď už tam vlastně nic nepříjemného ani necítím. Jenom prostě krásně jemnou smetanovou zeleninovou chuť. Tohle je výborná svíčková. Jak ta obrovská porce, tak i perfektní příprava. A ve finále prostě i ta chuť.
Tohle je svíčková, na kterou bych se určitě hrozně rád někdy vrátil do té restaurace, protože maximálně si to užívám. Takhle nějak si představuju famózní svíčkovou, za kterou si restaurace úplně v klidu může účtovat těch 265 korun a neřeknu ani ň, nebudu mít ani 1% pochybnosti, jestli to za to stálo nebo ne. Tohle je úplně famózní. Asi nebudu moc přehánět, když vám řeknu, že je to jedna z nejchutnějších svíčkových, který jsem v Praze vůbec měl. A s čistým svědomím tomu dávám perfektní 10 bodů z 10. Veškeré pochybnosti, co jsem měl na začátku u toho prvního sousta, jsou naprosto pryč a jednoduše si tu fantastickou svíčkovou užívám. Tak, řekl bych, že se směle můžeme pustit do posledního hlavního jídla. A to se skládá vlastně takhle z dvou velkých krabic a dvou malých krabic. Tohle to všechno se u nich jmenuje půlka pečené kachny. Stojí to 309 korun. Červené zelí s jablky, žemlový knedlík s petrželí. Tady vlastně máme výpek z té kachny. A tady máme samotnou kachnu. Řekněte mi, že jste na dietě a já vám ukážu tuhle kachnu. Tohle je úplně něco, já nevím, jak to nazvat, šílenýho. Za prvý k těm cenám. 309 korun za kachnu je asi taková v dnešní době úplně průměrná cena v pražských restauracích. 309 korun za půlku kachny je ale hodně podprůměrná cena, protože ano, sice zaplatíte přes 300 korun za hlavní jídlo, ale podívejte se, co za ty svoje peníze dostanete. Tohle je fakt šílený a upřímně ani nevím, jak to mám jíst. Já mám chuť normálně si tohle vyskládat na nějaký krásný talíř a jíst to jako člověk. Ale vlastně proč to neudělat? Já jsem si vzal normálně tenhle ten obrovský talíř, který používáme běžně na meloun a jenom pro info, ať si pak zvážíme celkovou porci, tak ten samotný talíř váží 759 gramů, takže ve finále celý tohle jídlo, ani mi to nedokáže uníst váha, má 1243 gramů za 309 korun. Tohle je krása. Tady se na to můžete podívat ještě pěkně zblízka. Vypadá to na opravdu obrovský hody. Netroufnu si říct, že pro jednoho člověka. No dost ale bylo řečí, protože nejdůležitější samozřejmě není jen porce, ale samotná chuť. Já bych začal s dovolením s knedlíkem, s výpekem a zelím. Jdeme na to. OK, úplně měkoučkej knedlík. To červený zelí má příjemnou nakyslou ovocnou chuť, co samotná kachna. Ta se nám úplně tady rozjíždí, když se podíváte. Tak, ochutnáme masíčko. Dobře, tak tady můžu směle potvrdit, že to není jenom obrovská porce, ale je to opravdu perfektně připravená kachna. To prsíčko je úplně jemný, rozpadavý. Přátelé, tady i kdybych chtěl najít jakoukoliv chybu, jakýkoliv mínus, tak tady prostě nejsou. Tohle je famózně připravené jídlo. A je vidět, že tato restaurace se v skutku zaměřuje na českou klasiku a umí ji připravit na jedničku. Jen tak pro info, pro nový diváky, kdo by mě třeba neznal a natrefil na tohle video, tak ne, tohle to fakt není koupená recenze. Nikoho z té restaurace neznám, tohle byla absolutně anonymní objednávka, kterou jsem navíc odeslal asi v 8:30 večer a tohle si to oni vám přivezou. Takhle hezky před zavíračkou. Tohle je fakt něco neskutečného. Já si to jídlo tak maximálně užívám, že ani nechci, aby to končilo. Nicméně ale, musíme tomu dát nějakou známku. A jak jste nejspíš asi pochopili podle toho mýho spokojeného mňoukání, tak je to další perfektní desítka. Takhle výbornou kachnu člověk aby v Praze pohledal. Možná se ptáte, co ještě by mi mohlo zlepšit náladu a já vám odpovím, že výborný desert. Protože oni měli v nabídce dneska dva. První byl jablečný štrůdl, ten byl ale se zmrzlinou a šlehačkou a to chápu prostě objektivně, že by u recenze nedělalo dobrotu a rozhodně bych ho musel ochutnat jako první, což není úplně jako nejpříjemnější záležitost. Měli tam ale díky bohu ještě druhý desert, který se u nich jmenuje teplé nugátové koblížky. Stojí to 139 korun a je to s vanilkovou omáčkou. Já upřímně si nejsem jistý podle toho, jak to vypadá, jestli si to dělají sami. Čistě vizuálně o tom mám docela silné pochybnosti, protože ono to opravdu vypadá jako koblížky z mekáče, ale váží to 90 gramů i s krabičkou a s tou vanilkovou omáčkou je to 171. Takže to na rozdíl od té kachny opravdu není nic obrovského, nicméně ale je to opravdu jemňoučkej, měkoučkej koblížek,
který pojďme ochutnat. OK, k čerstvosti tady asi žádné otázky nemám. Fakt je to perfektní. Velice pravděpodobně to skutečně v době dovozu bylo teplý. Tady uvnitř máme nugátovou náplň, která chutná trošku jak Nutella. Nicméně, ale kdyby vám nestačil samotný nugát, tak my tady máme ještě vanilkovou omáčku, která vypadá trošku jak žele. Pojďme to do toho ale takhle namočit a ochutnáme to s tím. Jako, je to zajímavý. Není to vůbec špatný rozhodně, jo? Ale tohle prostě není desert, který bych očekával po všech těch výborných jídlech od takhle dobrý restaurace. Tohle je spíš taková jako srandička. Koblížky jsou asi fajn, ten vanilkový krém je takovej nic extra. Chutná to prostě jak nějaký nevýrazný vanilkový puding. A i dohromady se ta vanilka s nugátem docela přebíjí, takže bych neřekl, že se nějak krásně doplňujou. Ale jako asi proč ne? Já osobně bych si to podruhý nejspíš nekoupil. Jo, kdybych šel do té restaurace a měl chuť na desert, tak 100% bych vyzkoušel ten štrudel a doufal bych, že bude lepší, že bude zajímavější a chutnější. Tohle z toho dohromady, kdybych měl nějak ohodnotit, tak je to taková sedmička, řekněme. Neurazí, nenatchne, ale jak říkám, hodně zvláštní desert pro takovouhle restauraci a spíš bych možná ocenil nějaký vytuněný míš a řez nebo něco takového. Přátelé, to jsem se dneska ale krásně přejedl. Tohle se byla naše dnešní recenze a ochutnávka výborného jídla z Karlínské pivnice. Já musím říct, že jsem si to opravdu užil. Jo, skoro všechno, co jsme tady dneska ochutnali, bylo prakticky perfektní. Jsem nadšenej z toho, jaký porce tam dávají, jsem nadšenej z toho, jak to jídlo chutná, jak vypadá, jak to balí. Prostě až na pár drobností to dneska bylo výborné. Kdybych tady tomu podniku měl dát nějakou celkovou známku, tak to bude 9,5 bodů z 10, přesně jenom mají tam co zlepšovat, ale věřím, že kdybych se tam zastavil třeba osobně, tak by to mohlo být klidně i na tu 10. Vy mi do komentáře dejte vědět, co vy si myslíte o dnešní restauraci, jestli jste si tu recenzi užili stejně jako já, když jste to nemohli ochutnat spolu se mnou, bohužel. Každopádně, pokud se vám dnešní video líbilo, tak budu moc rád za každý like a každé sdílení, protože nám neskutečně pomáhají. Díky moc, že jste se dneska dívali, budu se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.